Tak krásný večer, dámy a pánové, dovolte mi tady představit našeho dnešního posledního hosta, pana inženýra Nového, který nám bude tady mít besedu o výhodách a nevýhodách přijetí eura, o nákladech a o přínosech. Určitě to bude zajímavá diskuze, protože věřím, že tady budou různé názorové proudy ohledně toho a už se těším na tu následnou debatu, takže předávám slovo panu inženýrovi. Takže dobrý večer. Děkuji za milé přijetí organizátorům vašeho setkání. Jsem jaksi poctěn tím, že na rozdíl od většiny vlastně v rámci naší politické scény vám dneska mohu vykládat spíše o přínosech, nikoliv o nákladech, tedy společné evropské měny euro. Já bych v podstatě celou takovou tu naši nechci říct, že přednášku, ale spíše naše povídání koncipoval tak, že bych nejprve promítl velmi rychle, zhruba tak asi takových 10 velmi krátkých prezentací, abychom se dostali do problému. O euru je totiž potřeba mluvit na základě obrázků a podobně, jinak ta debata je celkem o ničem. A pak bych dal prostor vám pro vaše dotazy, abychom mohli rozvinout debatu, samozřejmě jak z hlediska pozitiv, tak negativ, to je asi celkem na místě. Ještě jestli dovolíte, jestli je to možné, abych si stopnul někam jinam, abych mohl tak tady chodit, nebo sice to bude z mikrofonu, ale doufám, že mě snad všichni uslyšíte. Takže, vážení přátelé, pojďme se podívat na tedy přínosy a náklady společné evropské měny euro, a to na základě vlastně ekonomických fundamentů. V České republice existuje poměrně široká debata o euro, ale ta debata se nevede z pohledu ekonomů zcela racionálně, tak pojďme se podívat tedy na to, jak se tedy na euro a na vůbec společné měny obecně dívá ekonomická teorie. Nejprve bych rád uvedl v podstatě pár věcí, o kterých se sice hodně mluví, ale málo kdy si lidé dokáží přesně představit, co to vlastně tedy znamená. Takže až mi to půjde, tak ano, výborně. Pojďme se podívat na to, jakou roli vlastně hraje tedy oslabení, respektive posílení národní měny v případě našich exportů a importů. Já jsem si za příklad zvolil, no tak když jsme v Plzni, tak se logicky plzeňský pivovar, který do Německa vyváží a prodává pivo. Takže představme si na velmi jednoduchém příkladku, že jsme do Německa vyvezli a prodali tedy jedno pivo. Tedy. A samozřejmě v Německu se obchoduje za eura, takže jsme si inkasovali jedno euro, aby se nám to všechno dobře počítalo. Tedy, jo? Teď se pojďme podívat z pohledu tedy Prazdroje, jak bude vypadat jeho kalkulace. To znamená, Prazdroj obdržel za jedno prodané pivo, tedy jedno euro. V případě, kdy kurz korun na euro je 25 korun za euro, no tak logicky vlastně ten pivovar v rámci nějaké vnitropodnikové kalkulace za to jedno euro dostává 25 korun. No. Náš Prazdroj má samozřejmě s výrobou piva spojené nějaké náklady. To půjde takto, ty jsou nech třeba 20 korun, to je celkem jedno, tím pádem vlastně náš pivovar dosahuje tedy zisku ve výši 5 korun tedy, jo. Za předpokladu, kdy dojde k oslabení národní měny, což vlastně v listopadu tedy 2013 provedla Česká národní banka, tak se to Prazdroji líbí. A proč se mu to líbí? Tak je-li kurz koruna euro 28 korun za euro, tak samozřejmě příjmy našeho Prazdroje nejsou 25 korun jako při původním kurzu, ale jsou 28 korun. Náklady jsou stejné, protože ty souvisí vlastně s korunovou oblastí České republiky. Tím pádem náš Prazdroj dosahuje zisku nikoli v 5 korun, jako tomu bylo předtím, ale zisku tedy 8 korun. My hovoříme o takzvaném kurzovém zisku. No a tím pádem vlastně oslabení koruny vede tedy k tomu, že nám firma dosahuje kurzového zisku, no a tím pádem vlastně podporujeme naše exporty. To znamená, vlastně náš exportér plzeňský Prazdroj má z toho radost. Jednak samozřejmě dosahuje tedy jakéhosi zisku navíc, aniž by hnul prstem, to chci říct, jo? Aniž by cokoliv udělal, Česká národní banka mu dala vlastně dárek ve výši 3 koruny na 1 euro tedy. Ten Prazdroj samozřejmě díky tomu má možnost třeba v Německu snižovat cenu své produkce, už nemusí prodávat za euro, už třeba může prodávat za 90 centů a tím pádem samozřejmě bude prodávat ještě více. Jo? Tak to je případ vlastně oslabení koruny. Pojďme se teď podívat na to samé v případě posílení koruny. To znamená, náš Prazdroj zase tedy vyveze jedno pivo, získá za to jedno euro. Původně při původním kurzu 25 korun za euro, my už dobře víme, dosáhl zisk tedy 5 korun na jednu lahev. Nyní tedy koruna posílila, to znamená, už za to euro nemusíme platit 25 korun, ale stačí nám platit 18.
koruna posílila. Logicky příjmy Prazdroje za to 1 euro jsou 18 korun, náklady jsou stejné. No a náš Prazdroj v podstatě inkasuje ztrátu ve výši 2 korun. To znamená, posílení koruny vede ke kurzové ztrátě a samozřejmě k útlumu tedy exportu. U importu je tomu přesně naopak, jo? Tak pojďme se podívat na importy. Tak, dejme tomu příkladem je česká rafinerská, ta v Saudské Arábii nakupuje ropu. To znamená, vezmeme si zase příklad, jeden barel ropy, nechť jeho cena, ať se nám to dobře počítá, je 100 dolarů, jo? Což kdysi před pár lety ještě byla, ale jenom z důvodu dobrého výpočtu tedy. Jo? Tak a teď je kurz koruna, tentokrát dolar, tedy 20 korun za 1 dolar, tak jak vypadá vnitropodniková kalkulace vlastně české rafinerské. Takže česká rafinerská prodá, dejme tomu, barel ropy tady v České republice za 2100, protože nakupovala za 100 dolarů a dolar byl za 20 korun za 20 korun za dolar byl kurz, no tak na nákladech je to 2000 a naše česká rafinerská má tedy zisk na jeden barel, tedy 100 korun. V případě, kdy koruna oslabí, to znamená, kurz se propadne o 10% na 22 korun za 1 dolar, no tak ty příjmy zůstávají stejné, 2100, ale tentokrát ten jeden barel ropy, vlastně tu českou rafinerskou, nestojí 2000, ale 2200, 100 dolarů krát 22 korun za dolar, to znamená, naše rafinerská tedy v podstatě dosáhla tedy ztráty ve výši 100 korun. Jinými slovy, oslabení koruny, které přivítali exportéři, v případě importérů samozřejmě se projevuje zcela naopak, je tam kurzová ztráta a tedy ten náš importér by ten svůj importér tlumil, jo? Tak, takže oslabení koruny v tomto slova smyslu tedy vede k jednak útlumu importu a teď ještě za druhé, my jsme původně ten barel ropy nakupovali za 2000, teď nás stojí 2200, to znamená, až potom ta rafinerská, že bude prodávat benzín či naftu a tak dále, tak ji musí prodávat za vyšší ceny, protože nemůže být logicky ve ztrátě a tím pádem oslabení koruny vede k růstu inflace v dané ekonomice. Jo? Tak to je důležité, abychom si zapamatovali, že oslabení koruny sice podporuje exportéry, to byl ten předchozí obrázek, ale nějakým způsobem ubližuje importérům a navíc do té ekonomiky ještě vnáší tedy inflaci, tak to je velmi důležité. No, samozřejmě jenom pro úplnost, pojďme se podívat, jak by vypadal import v případě posílení koruny, takže zase nakupujeme tedy ropu za 100 dolarů, tedy my víme, že při kurzu 20 korun za dolar, my ten barel tady prodáme za 2100, náklady činili 2000, měli jsme tam ten zisk stovku a teď, když koruna posílí na třeba 18 korun za dolar, tak my zase samozřejmě tady ten barel ropy prodáme za to samé, za 2100, na nákladech nás teď ovšem 100 dolarů přijde na 1800, to znamená, firma dosahuje tedy zisk, takže posílení koruny tedy vede ke kurzovému zisku, respektive k posílení tedy importů. Takže tolik vztah tedy exportéři, importéři. Tak, teď se pojďme podívat trošku dál, pojďme se podívat, jak to bude vypadat s českou mzdou. Tak já jsem si vzal typického Čecha, což pro mě představuje tedy Josef Švejk, tedy. Tak, co náš Josef Švejk? Náš Josef Švejk původně byl samozřejmě, dobře víte, zaměstnancem tedy CK, rakousko-uherské armády, ale my jsme ho umístili do armády České republiky a náš Josef Švejk, který bere mzdu v těch 5000, jestli to dobře počítá, mělo by jich tam být 5. Takže dejme tomu zase pro jednoduchost, čistá mzda Josefa Švejka je tedy v tomto případě 25 000 korun. No a teď toho Švejka zajímá vlastně, kolik bere v eurech. Jo, ne v korunách, ale kolik bere v eurech. Bude-li kurz koruna euro 25 korun za euro, no tak je to jednoduché, vezmeme 25 000 korun, podělíme příslušný kurzem a co zjistíme, jenom si tady musím ještě opravit ovládání, tak a co zjistíme, že při kurzu 25 korun za euro je vlastně jeho eurová mzda 1000 euro tedy, jo? Takže Josef Švejk má eurovou mzdu 1000 euro, no a kam může s paní Millerovou, samozřejmě, už mi to jde dobře, jo? Jo. Kam může jet, no může jet do Rakouska si nakoupit, že jo, za 1000 euro. Tak, teď se pojďme podívat ovšem, jak bude vypadat jeho mzda v případě, kdy Česká národní banka tedy oslabila korunu, jo? To znamená, náš Josef Švejk pořád vlastně tedy bere těch 25 tisíc korun, ale protože koruna už není 25 korun za euro, ale je 28 za euro, tak jeho eurová mzda, vidíte, že se snížila. On už nebere 1000 euro, se kterými prve s paní Millerovou vyrazil na nákupy, že jo?
teď vlastně při stejné mzdě v korunách bere 893 euro. Je o více než 100 euro chudší vlastně. Jo? Ta Česká národní banka mu připravila dárek v uvozovkách podobě, že Josef Švejk schudl vlastně. Jo? Takže oslabení koruny vede k tomu, že Josef Švejk schudl. Tedy, no, a samozřejmě, pojďme se mrknout ještě znova, když v případě, kdyby Josef Švejk už rovnou bral mzdu v eurech, jo? Už jsme se rozloučili s korunou, konečně jsme vstoupili do eurozóny, Josef Švejk bere svých 1000 euro v podstatě, že jo? A vidíte, že kdyby bral v eurech, tak bude-li kurz koruna euro 25 korun za euro, tak jeho mzda bude pořád 1000 euro a on jede si nakupovat. Bude-li kurz koruna euro 28 korun za euro, tak jeho mzda v eurech je pořád 1000 euro, protože on už nebere koruny, on už bere eura a tak dále. To znamená, oslabení kurzu vede k tomu, že Josef Švejk neschudl. Já, kdybych měl tu možnost a vyjednal bych si na Západní české univerzitě, že by mě nevypláceli v korunách, ale vypláceli by mě v eurech, tak by mě bylo úplně jedno, co ta Česká národní banka dělá. No? Moje mzda v eurech by se vůbec neměnila. A to je velmi důležité. No? Tak a pojďme se ještě podívat, dejme tomu, jak to vypadá v Praze, třeba když majitel obchodních center, tady mám příklad Palladium Shopping Center, vlastně na náměstí Republiky, když pronajímají tedy obchůdky, takže oni pronajímají tedy těm malým obchodníkům v podstatě tedy prodejní místa. No a dejme tomu, zase jenom, aby se nám to dobře počítalo, nech nájemné tedy v korunách činí 25 milionů korun třeba měsíčně, jo? Tak. No a co teď ten majitel toho Palladia udělá? No tak on musí vzít těch 25 milionů korun, chce si je přeměnit na eura. Při kurzu 25 korun na euro, on za těch 25 milionů korun dostává 1 000 000 eur. No a co udělá s tím jedním 1 000 000 eur? No jede do Německa a tam si ho uloží do špárka, si dejme tomu, jo? Tak. Co kdyby mu ta Česká národní banka znovu, ještě jednou, korunu oslabila, jo? Vys listopad 2013. To znamená, náš majitel opět vybral 25 milionů korun, ale tentokrát v rámci oslabeného kurzu najednou v eurech činí nikoli v milion, ale pouhých 893 tisíc, jo? To znamená, on by vlastně ten tak jde do šparkasy, to znamená vlastně oslabení koruny by vedlo k tomu, že by majitel Palladia schudl. To znamená, jak to vlastně dneska dělá ten majitel Palladia, aby se ho kurzové změny nedotkly? On to udělá jednoduše. On si rovnou to nájemné vyjedná eure, tedy jo. To znamená, vlastně dneska je to tak, že ti majitelé, těch malých tedy, nebo ti nájemci, aby to řekl přesně, tedy jo, těch malých obchůdků prostě platí v eurech. A tím pádem náš majitel ví, že tedy nájemné je v eurech a jemu úplně jestli koruna posiluje, oslabuje a tak dále. On, jeho příjem v eurech je vlastně konstantní. To znamená, když to takto dáme, vidíte, že to najmé pořád je 1 000 000 euro, bez ohledu na to, co se vlastně s korunou děje. Jo? To znamená, dneska je to tak, že v Praze ty majitele velkých obchodních center prostě najmé rovnou vybírají v eurech. Jo? Někdy se říká, že kdy bude mít Česká republika euro, tehdy až my vlastně zaměstnanci prosadíme u našich zaměstnavatelů, aby nám mzdu vypláceli také v eurech. Jo, to znamená pro lidi jako jsem já, kteří chodí, jezdí do Německa si nakupovat, prostě mzda vypláce na korunách není žádné terno, protože moje eurová mzda závisí, odvíjí se od kurzu. Tak tolik tedy k těm kurzovým změnám, to znamená, jestliže vybíráme v eurech, majitel Palladia neschudl tedy. Tak to je první obrázek. Teď se pojďme podívat na druhý. Doufám, že se tam bez brýlí správně trefí. To znamená ještě jednou, vlastně náš exportér přivítal, když koruna oslabila, jo? Ještě jednou, ten prazdroj, aniž by hnul prstem, dostal dárek od České národní banky, 3 korunky navíc, jo? Aniž by hledal třeba nové odbytové cesty, aniž by hledal nové výrobky, aniž by přemýšlel o lepších distribučních trasách a podobně. My jsme si tedy vlastně řekli, přátelé, já tam vrátím ten obrázek, že když má ekonomika nějaký problém, tak se tady zdánlivě rýsuje jednoduché řešení. Oslabení národní měny, jo? Když oslabíme národní měnu, podpoříme export, když podporujeme export, tím pádem podporujeme náš hrubý domácí produkt, roste nám naše zaměstnanost a
všichni tleskáme, jak je to výborné vlastně, jo. Ale já bych řekl, že mě na první pohled tady něco nehraje, jo. Mně se jakoby zdá, že v podstatě, abych z těch problémů se dostal tak, že stačí oslabit korunu a vstoupím do ekonomického ráje, tady se mi zdá, že něco asi není úplně v pořádku. To by bylo vlastně velmi jednoduché, jo? Tak pojďme se teď podívat vlastně na to, co se odehrávalo v Evropě v meziválečném období, v období tedy mezi první a druhou světovou válkou, jo? Říkáme tomu kompetitivní devalvace, takže pojďme se podívat, v čem ten princip kompetitivní devalvací spočívá, jo? Já jsem si za příklad vzal Řecko. Vy dobře víte, že Řecko vlastně z nějakého důvodu je ve velkém problému vlastně, že řecká ekonomika byla před krachem a tak dále. Víme, co bylo tou příčinou těch řeckých problémů? No, příčina byla jednoduchá. Prostě Řekové si desítky let žili, jak si lidově říká, nad poměr, jo? Prostě ten stát vlastně utrácel více, než jaká byla výkonnost řecké ekonomiky. Proč si to Řecko mohlo dovolit? No, protože zde existovali věřitelé, kteří tomu Řecku půjčovali, jo? Takže když vám někdo půjčuje, no tak si můžete žít nad poměry vlastně. To je ta příčina řeckých problémů. Nicméně Řecko je prostě v problémech a potřebuje oživit svou ekonomiku, jo? Tak jak by to Řecko dělalo v meziválečném období, kdy ještě neexistovala evropská společná měna, jo? Tak samozřejmě Řecko má svoji drachmu, potřebuje oživit svou národní ekonomiku. Vy dobře víte, že v čem spočívá těžiště té řecké ekonomiky, no asi ne ve výrobě aut, jako je to v Německu, ale dejme tomu v turistice, v cestovní ruku, takže potřebujeme nákup turisty, ne? Takže Řekové si oslabí svoji řeckou drachmu a najednou ty zájezdy do Řecka pro nás jsou velmi laciné, že jo? Protože samozřejmě díky tomu pevnějšímu kurzu koruna versus drachma, že jo, tak je to bezvadné. To znamená, všichni jezdí do Řecka, ještě jednou, jo, Řecko oslabilo svůj národní měnu a všichni jezdí do Řecka, protože v podstatě pobyt v Řecku je velmi laciný. A teď na to koukají v Itálii, že vlastně všichni ti, co dřív jezdívali do Itálie, jezdí kam? No jezdí do Řecka, vždyť tam to vyjde lacino, že jo. A co si říkají Italové? Jak to ti Řekové udělali? Jo, oni si oslabili svoji národní měnu. No tak to musíme udělat naprosto stejně. To znamená, po řecké devalvaci následuje italská devalvace. To znamená, Italové oslabí svoji liru, že jo? No a pochopitelně turisté jezdí do Řecka a jezdí do Itálie. A teď na to koukají Francouzi a říkají si, umorně, tak všichni jezdili do Francie, že jo? Kam teď jako jezdí? Aha, jezdí do Řecka, jezdí do Itálie. Proč? No protože Řekové oslabili svoji měnu, pak ji oslabili Italové. No tak to musíme i my Francouzi oslabit svůj francouzský frank. Tak ho oslabí Francouzi, teď na to koukají Španělé, že jo? Nikdo do Španělska nejezdí, všichni jezdí do Řecka, do Itálie, že jo? Do Francie, no samozřejmě i tam zájezdy jsou laciné, díky oslabení národních měn. No tak musí oslabit měnu samozřejmě Španělsko, pak ji asi oslabí Portugalci se svým escudem, že jo, pak musí na to reagovat Britové se svojí librou, že jo, Holanďané, Belgičané, Němci, že jo, a tak dále. Vidíte, jak vlastně celou tou Evropou proběhne nebo oběhne jakési devalvační kolečko, jo? Prostě všichni devalvují, aby se nějakým způsobem vlastně vyexportovali z problémů. To je to správné slovo, jo? Když devalvujete tu národní měnu, tak vy se vlastně vyexportujete vlastně z problému. Teď já to zkusím třeba jenom na příkladu české a slovenské ekonomiky. Kdyby Slováci neměli euro, ta česká koruna oslabila. Ona oslabila, že jo, o 10%, z 25 na 28 korun za euro, že jo. No, tak pochopitelně nejenom ty české výrobky na Slovensku jsou lacinější. A naopak, slovenské výrobky jsou v Čechách dražší, jo. To znamená, Češi krásně exportují na Slovensko, že jo. Slováci mají problém ovšem exportovat do České republiky, že jo. A my jsme si vlastně ten náš domácí problém díky oslabení národní měny vyvezli k sousedům, my jsme ten problém vyexportovali k sousedům a proto se také této politice říká the neighbor beggar policy, politika ožebraj svého souseda vlastně, že jo. A přesně vlastně k těmto kompetitivním devalvacím docházelo v meziválečném období, to znamená ty jednotlivé národní státy mezi sebou vedly měnové války, terminus technicus, jo, vedli měnové války, to znamená vzájemně proti sobě oslabovali národní. Já bych ovšem samozřejmě ještě oprášil to, co jsme slyšeli na začátku, že když oslabíte národní měnu, sice pomůžete exportérům, to znamená, vy se vyexportujete z problému, ale co jsme říkali jako druhé negativum,
do té ekonomiky jste si vlastně dovezli inflaci, protože samozřejmě tím, že jste oslabili národní měnu, tím jste zdražili vstupy, které nakupujete v cizině. Jo? Takže v podstatě tou Evropou proběhne jakési devalvační kolečko. Výsledkem je, že třeba po dvou letech jste na tom stejně, jako jste byli předtím a musíte to celé opakovat, ale navíc jste si ještě jednou do té ekonomiky vlastně přinesli inflaci tedy, jo? Takže jenom tak, tady to nechci příliš asi číst, ale vznikaly tedy měnové války, v důsledku cíleného oslabení tedy kurzu a podobně, domácí zboží bylo lacinější, to já jsem všechno vlastně říkal, a tak dále, a tak dále. Takže export pochopitelně domácí nezaměstnanosti do zahraničí, protože ještě jenom jsme si oslabili korunu, to znamená, tady ekonomika roste, že roste v nás zaměstnanost, ale Slováci mají problém. My jsme tu původní domácí nezaměstnanost vyvezli Slovákům, dejme tomu, jo? Když by měli slovenskou měnu tedy, jo? Tak, ale zároveň jsme si zražili vlastně tedy vstupy, to znamená z té inflace, jo? Toto všechno, prosím vás, probíhalo v meziválečném období, to znamená kompetitivní devalvace, narušovaly pravidla volného obchodu, vedli k obchodním válkám vedli k protekcionismu, je to neférový typ vlastně obchodní politiky, no a protože v podstatě po tedy této zkušenosti se svět a Evropa chtěli vyhnout tomu, aby jednotlivé národní ekonomiky proti sobě vedly měnové války, tak proto vlastně na konci druhé světové války padlo rozhodnutí, že tedy v americkém Bretton Woods, toto malé lázeňské městečko, se sejde světová ekonomická elita a došlo k vytvoření takzvaného Bretton Woodského měnového systému, kdy tedy v podstatě dolar, americký dolar, tedy je považován tedy za měnu číslo jedna, za jedinou měnu, která je směnitelná ke zlatu. A všechny ostatní vlastně tedy měny jsou na tento dolar připoutány systémem více či méně pevných tedy měnových kurzů. Tedy, jo? Ten Bretton Woodský měnový systém, který ještě jednou vedl ke stabilitě světové ekonomiky, pak končí v 70. letech z mnoha důvodů. V Evropě se objevuje pokus o evropský měnový systém, i ten v podstatě po nějaké době vlastně končí a výsledkem je jaksi to, že tedy v Evropě je jasné, že nemá-li docházet vlastně k destabilizaci evropské ekonomiky, je potřeba přejít od systému pevných fixních kurzů, které přece více či méně mohou vůči sobě se měnit a není to úplně robustní systém, pak je řešení jediné a to je společná měna. Jo? Protože máte-li společnou měnu, nemůžete oslabovat měnu národů, teď vy je máte, že jo? To znamená v podstatě, my společnou měnou zabraňujeme kompetitivním devalvacím, což ještě jednou byla příčina, jedna z příčin destabilizace světové ekonomiky v meziválečném období. Takže na to euro se vlastně můžete dívat filozoficky i tím pohledem, že euro vám vlastně zabraňuje, abyste se chovali nefér. A to my Češi si přiznejme, nemáme jako úplně rádi, jo. My jako máme rádi, když to tak občas můžeme trošičku jako ošulit, že jo, a přilovnout a podobně. Takže my, když prostě máme ten problém, tak si oslabíme tu kačku, že jo. Ti ostatní samozřejmě mají všichni euro, oni už to tak úplně dělat nemohou. Navíc samozřejmě malá 10-milionová ekonomika nemůže ovlivnit ekonomiku eurozóny, takže dobře, tak jak si ty Češi s tou korunou hrají, my na to reagovat nebudeme, ale to není to není férová obchodní praktika v podstatě, jo? My ty své problémy vyvážíme v ně, to znamená, dívejte se na euro vlastně jako na nástroj, který nám zabraňuje, abychom se chovali nefér, jo? To je jiný filozofický přístup, chcete-li, jo? To znamená, z tohoto úhlu pohledu to euro je nesmírně cenné a euro z tohoto úhlu pohledu není politický projekt, jak se o něm hovoří, ale v tom případě to je projekt ekonomický, protože vyplývá z existence jednotného trhu. Chcete-li mít jednotný trh, chcete-li se na něm chovat férově, protože on se jinak rozpadne, tak musíte tedy mít jednu měnu. Jo? V tom případě to euro, zdůrazňuji, není politickým projektem, ale ekonomickým. Tak tolik kompetitivní devalvace. Jo? Víc tam asi říkat nemusím, on mi čas plyne, takže já to musím samozřejmě trošku zrychlovat. Jo? Pojďme se podívat na třetí záležitost, která je důležitá, která souvisí s existencí eura, a tou záležitostí jsou tedy transakční náklady. Zase důležitá věc, já tam rovnou dám tento obrázek. Transakční náklady. Jeden z důvodů, proč se Česká republika tak zuby nechty drží koruny. Jo? Takže prosím vás, v podstatě
Když Evropská komise provedla jednu studiu One Market, One Money, kdy ještě v době, kdy tedy Evropská unie nebyla v té fázi tedy té 25, ale mnohem menší, prostě z Belgie vyšel turista, který měl 40 000 belgických franků tedy, jo, a cestoval do Británie, pak do Francie, do Španělska, projížděl ty jednotlivé unijní země a nakonec skončil v Belgii, jo. No tak samozřejmě, když přijel do Británie, tak si ty své belgické franky musel směnit na britské libry, že jo, jo. Ta směnárna si vzala nějaký poplatek, že jo, samozřejmě, jo, poplatek plus rozdíl mezi nákupem a prodejem, jo. No, pak když z té Británie cestoval do Francie, tak ty britské libry musel směnit na francouzské franky, že jo, jo, tak zase tam byl nějaký poplatek, pak šel do Španělska, tam potřeboval španělské peseto a tak dále. Tak já to jenom zrychlím, prosím vás. A když se vrátil do Belgie, nikdy nic neutratil, jenom ty peníze směňoval, jo, nic neutratil, tak z těch 40 000 belgických franků mu zbylo 21 300, jo? Ztráta v procentech 46%, stejně 47%, nechal jenom na poplatcích tedy, jo? A teď pár čísel o české ekonomice. Náš hrubý domácí produkt, dejme tomu, je něco, jenom ať se nám to zase dobře počítá, něco okolo 5 bilionů korun tedy, jo? Je to něco víc, ale jenom tak pro hrubou představu, 5 bilionů korun, jo? Z toho zhruba export tvoří nějaké 3 biliony, import skoro taky 3, dejme tomu, takže to jsme na nějakých 6 bilionech korunách, součet exportu importu, 80% je do zemí eurozóny, to znamená 80% ze 6 je 4,8, to jsme na nějakých 5 bilionech. Takže kdyby jenom poplatek z těch 5 bilionů za prodej a nákup eura činil jediné procento, tak kolik je to z těch 5 bilionů? No to musíme vědět, kolik je bilion, že jo? Bilion je 1000 miliard. 5000, a když odečteme dvě nuly, tak jsme na 50 miliardách. Jo? Jo? Takže kdybychom těm našim bankám, přátelé, a finančním institucím za směnu koruna na euro, euro na korunu, nechávali jenom 1%, tak ty banky mají 50 miliard. Jo? Když to takto vezmeme. No. Samozřejmě já vím, že ne všichni exportéři, importéři takto směňují, to znáte, samozřejmě ty transakční náklady jsou o něco nižší, můžeme třeba mluvit, kdyby byly pořád menší, kdyby byly jenom 5 miliard, pořád je to 5 miliard, které vlastně věnujete bankéřům a finančníkům. No. To znamená, pro ty naše bankéře, pro ty naše finančníky, jaksi koruna je spásou. Proč? Protože dokud tady bude existovat koruna, tak naše banky, naše finanční kruhy mění korunu na eura, eura na koruny a dosahují, a teď dvě důležitá slovíčka, bezpracných a bezrizikových zisků. Jo? Obě dvě slovíčka jsou velmi důležitá. Proč bezpracné zisky? No, měnit koruny na eura, eura na koruny, no, není žádná práce, prosím vás. Vy to znáte z každé směnárny, jo? To není žádná práce. A riziko, no, tam je taky nulové, samozřejmě. Kdežto, když bankéři se živí tím, že poskytují úvěry, jo? Že třeba, já nevím, máme třeba úvěrovat dostavku třetího a čtvrtého jaderného bloku v Temelíně, o tom se hodně mluví, že jo? A to je nějaký úvěr, dejme tomu v rozsahu třeba 500 miliard. Někomu učíte 500 miliard, tak vůbec nevíte, vrátí se to, nevrátí se to, bude vůbec ta firma to schopna rozběhnout, jo? Budeme vůbec schopni ten temelí postavit za těch 500 miliard, nebo to bude 600, nebo 700, nebo dvakrát tolik a podobně. Jo. Tam je obrovská míra rizika, obrovská míra nejistot. Když měníte korunky na eura a eura na korunky, tam není žádná nejistota, žádné riziko. Jo. Tam dokonce není ani žádná práce. No tak chtěl byste se zbavit koruny jako bankéři, že to taková bezvadná věc. Tam hledejme ten odpor české veřejnosti vůči euro tedy, jo? Tak, pojďme dál, přátelé. Takže transakční náklady. Jedna z výhod eura, odstranění transakčních nákladů, jo? Pojďme na další výhodu. Transparentnost cen. A samozřejmě i mez, jo? Tak. Pojďme dál. Náš Josef Švejk, my už jsme si to říkali, bere 25 tisíc kaček, jo? Má 25 tisíc kaček a on si teď říká, jak já na tom jsem ve srovnání s mým německým protějškem, jo? Tak tady máme nějakýho bavoráka, jo? A nech mzda toho bavoráka jsou 3 tisíce eura, jo? A ten člověk si říká, no tak ten bavorák, ten má 3 tisíce a já mám 25 tisíc, 25 to je 8x víc, ne?
To ten má 3000, já mám 25000, to je 8x víc. A je vidět na vašich tvářích, že mi moc nevěříte, že to je 8x víc. Proč? No protože ten člověk samozřejmě to bere v korunách a ten Bavor to bere v eurech, že jo? Tak vlastně úplně takhle to nemůžu srovnávat, ne? Takže ta měna má úplně jinou kupní sílu. Proč o tom mluvím, přátelé? Vy jste mladší ročníky, ale když ještě Italové neměli euro a měli svůj italskou liru, tak ti Italové byli hrozně jako šťastní. Víte proč? Protože každý si tam byl milionář totiž, jo? Zatímco ten Němec bral jenom 2000 marek, tak každý ten Ital bral 2 miliony lir, jo? Všichni byli milionáři. No jo, akorát 1000 lir byla jedna marka, že jo? Prostě, když existují národní měny, to není tak jednoduché, jako přijít na to, jak na tom vlastně jsme, jo? Tak Švejk to furt neví, jo? Jako, jak já na tom jsem učit tomu Němci? No tak pomozme si zase kurzem, samozřejmě, jo? Tak při kurzu 25 korun za 1 euro, tak vlastně jaká je ta eurová mzda Josefa Švejka? Už jsme to tady dneska počítali. 25 tisíc korun děleno 25, tak euro vám zda Švejka je v tom případě 1000 euro. Ten Němec má teda 3000 euro, no tak ten Josef Švejk to teď ví, ne? Ten Švejk ví, že je na 1/3 mest německý, jo? On to teď ví. Jinými slovy, přátelé, co kdyby ten Švejk rovnou to bral v těch eurech? To je jedna z nejčastějších výtek vůči euru, jo? To já vždycky slyším od těch odpůrců, kteří říkají, počkej, když budeme brát v eurech, tak nejenom já, ta moje mzda bude strašně nízká, ne? No? Ten Němec bere 3000 euro a já teď budu třeba brát jenom 800 nebo 900, tak to na to euro nechci. A co já mu na to vždycky říkám? Ale vždyť ty stejně vlastně si na té třetině nebo čtvrtině německých mest. Akorát, když máš ty koruny, tak ty to totiž nevíš, jo? Protože ono to není tak jednoduché. No, navíc, pojďme se podívat, když koruna oslabí, jak na tom bude Josef Švejk. Tak když ten kurz byl 25 korun za euro, tak jsme řekli, že Švejk byl na 1/3 německých mest, jo? Teď ta koruna oslabí. Euro vám zdá, Josefa Švejka se ještě propadne. A on v tom případě on se už není ani na té třetině. On už není ani na 30%, 29,7, jo? No jasně, kdyby ta koruna posílila, tak dobře, pojďme ji posílit, zase naopak, 23 kaček za euro, v tom případě euro vám zda Josefa Švejka, těch 25 tisíc korun představuje více než 1100 euro, a v tom případě najednou ten člověk zase je téměř skoro na 40% mzdy německé. Jo? Jinými slovy, dokavať existuje národní měna, dokavať se ty kurzy mohou hýbat, vy vlastně nevíte, jak na tom jste. Vy to vlastně nevíte. No? Jinými slovy to euro, to vám totiž vlastně obnaží jednu věc. No obnaží vám to, jak nevýkonná je česká ekonomika. Jo? Protože to, že jsme na 1/3 zhruba těch německých mest, no prostě to je naše vysvědčení. Ale dokud máme tu korunu, tak většina lidí to vlastně přesně neví. Jo? Navíc ještě jednou, jo? Ten přesný propočet je vždycky vlastně ovlivněn tím aktuálním kurzem. Jo? Ani se s tou ekonomikou cokoliv děje, jenom změna kurzu vlastně vám ovlivňuje mezinárodní postavení té země. A teď ještě jaké změně kurzu dochází? No buď tím, že Národní banka provede umělou devalvaci. A co když třeba na tu korunu zaútočí spekulanti? No když zaútočí spekulanti ve velkém, tak samozřejmě oni ten kurz té koruny také ovlivňují. Jo? To znamená, najednou ta moje eurová mzda klesá nebo roste podle toho, jak na českou korunu útočí spekulanti. A to rozhodně není dobré. To znamená, existence koruny vede k tomu, že Josef Švejk neví, jak na tom je. Když budeme všichni vzdát brát mzdy v eurech, přesně víme, jak na tom jsme. Jo. Tak, a další věc. Pojďme teď na transparentnost cen. Jo. Tak zase, ten plzeňský Brazilový vlastně vyrábí a prodává pivo. Jo. V České republice zase, no aby se to pěkně počítalo. To pivo stojí 25 kaček a v Německu stojí euro. Teď já si říkám, tak mám si to pivo kupovat tady v Plzni, anebo si ho mám kupovat třeba v Regensburgu, jo? Kde mě vlastně vyjde lacinější to pivo? No, tak dobrá, tak zase pojďme se mrknout. Ano, kde je pivo lacinější? Tak zní otázka, jo? Tak při kurzu 25 korun za euro, no tak my víme, že jestliže u nás tedy stojí pivo 25 korun, tak při tomto kurzu vlastně stojí euro. To znamená, v obou ekonomikách je to pivo stejně drahé, jo? Při tomto kurzu. Je to pivo stejně drahé. Tak, teď Česká národní banka nám udělala ten dáreček, zdevalvovala nám korunu, najednou to pivo díky tomuto kurzu u nás vychází na necelých tedy 90 centů, když to v tom Německu vlastně stojí euro, že jo? No. Tak najednou je to pivo u nás lacinější díky tomuto kurzu. No.
A teď co my všichni chceme? My chceme, aby spíš ta koruna posilovala, ne? Abychom jako měli ty nákupy v zahraničí lacinější, tak tu korunu pojďme posílit. A to zase víte, že najednou je to samé pivo, na něm se vůbec nic nezměnilo. To samé pivo najednou v těch eurech vychází 1,8 centů, najednou to pivo je dražší. Jo? Jinými slovy, zase dokud máte národní měnu, vy vlastně nejste schopni jednoduchým způsobem porovnávat domácí ceny a zahraniční. Jo? Se vám to zase ovlivňuje kurz. No? Já mám takový příklad, že tím, jak mám chatrnou paměť, tak v Bile si kupuju nějaký jogurt a ten samý jogurt mají v Německu. A já věřte mi, v tom Německu vždycky zapomenu, jaká je vlastně ta cena v České republice. A teď najednou nevím, jo. Tak kde je ten jogurt lacinější? Tady u mě v Plzni? A nebo si ho mám teď koupit v tom Německu, jo? Tak jednak zapomenu na tu cenu v korunách, protože mám chatrnou paměť. A za druhé, který ten kurz je ještě důležitý, přátelé, tady ten kurz? Ten, který platí ten den, to bych se dal do mobilu, že jo, přes internet se pojďme, jaký aktuální kurz. Můžu ten výpočet udělat. Ale není spíš důležité, jaký byl ten kurz vlastně v době, kdy jsem ta eura nakupoval. Jo. Mě nezajímá ten současný kurz, mě přeci zajímá ten kurz třeba před půl rokem, když jsem to kupoval. A to já už si zase nepamatuju, jo. Jestli jsem před půl rokem platil 27,33 nebo 27,48 nebo 27,55. Možná řeknete, ale pane nový, těch pár halířů na tom vašem nákupu v Aldi, tak kolik vám to udělá na tom vašem nákupu? 50 korun nebo 100? No jasně, v těch malých nákupech je to otázka 10 korun, 100 korun. Ale ve velkých obchodech, kde budeme obchodovat za desítky miliard korun, ty kurzové rozdíly vám udělají obrovské rozdíly. Tak to je transparentnost cen a mest. V případě, kdy existuje národní měna, tak ty domácí mzdy a domácí ceny jsou netransparentní, přátelé. Tak a chýlíme se ke konci, já asi nebudu promítat úplně všechno. Mrkneme se ještě na takový oblíbený argument odpůrců eura, který spočívá v tom přepočítávacím kurzu. Jo? Až jednou euro přijmeme, a já věřím, že ho přijmeme, protože my jsme se na to nezavázali přijetí eura v přístupových dokumentech, takže my nemáme výjimku, jako má Dánsko. Tak pojďme se mrknout na přepočítávací kurz. Jo. Řada odpůrců eura nebo takových těch, no, nechtějí úplně být odpůrci, ale jsou tak jako vlažní. Třeba pan guvernér Rusnok patří k nim, tak oni říkají, no, to euro není špatný, nakonec jednou bychom ho jako přímo měli, až to bude výhodný. Ale zatím ještě počkejme jako s tím přijetím, protože ten současný kurz není jako moc dobrý, tak počkejme, až ta koruna posílí, ještě až to nebude ani těch 20 korun, že jo, třeba až to bude 15 korun za euro, tak pak to teprve přijměme, jo. Tak sem pojďme mrknout na roli přepočítávacího kurzu, jo. Tak máme zase toho Josefa Švejka a ten má v České bance úspory ve výši 1 000 000 korun. A teď padlo rozhodnutí, že vstupujeme do eurozóny, jo? Tak Josef Švejk teď ví, že ten 1 000 000 korun se mu přemění na eura, jo? Koruna končí, jo? Korunky musím převést na eura. Tak zase záleží, jaký bude kurz. Tak jestliže kurz je 25 korun za euro, přátelé, tak jaké budou úspory Josefa Švejka? No, vezmeme ten milion, vydělíme 25 a Josefu Švejkovi se ten 1 000 000 korun přeměnil ve 40 tisíc euro. No, zatím nehodnotíme, no, říkáme 40 tisíc euro má naspořeno. No, tak už je s paní Millerovou věc na díl. Kdyby ale přepočítávací kurz byl 28 korun za euro, to znamená, ta koruna by byla slabší, tak přepočítávací kurz je slabší, tak ty jeho úspory už nejsou 40 tisíc euro, ale jenom necelých 36 tisíc euro, jo? Ten Švejk tam má o více než 4 tisíce eur míň, jo? Takže jako Švejk není spokojený, že jsme vstoupili do eurozóny, když ta koruna zrovna je slabá, jo? Jako, no ideální by bylo, kdyby právě ta koruna byla silnější, o tom mluví pan guvernér Rusnok, jo? Ten říká, teď ještě počkejme, až ta koruna posílí, bude to výhodné. No tak pojďme se podívat, jestli má pan guvernér pravdu. Takže když bychom vstupovali do eurozóny a kurz byl 23 korun za euro, pak ten úspory ve výši 1 000 000 se nám přimění ve 43 tisíc euro. No tak to je lepší samozřejmě. Určitě, jo? Takže vstoupíme-li do eurozóny, v situaci, kdy ta koruna bude pevnější, tak to vypadá OK. A víte co, já to přeženu. Co kdyby ten kurz byl 1:1? To znamená, máme 1 000 000 korun, no tak budu mít 1 000 000 eur. To nemají ani bohatý bavoráci, jo? 1 000 000 eur. Tak to je fajn.
Takže teď končíme jako v tom, že vstupme do eurozóny, když teda ten kurz bude jako hodně pevný. Je to fajn, no? No jo. A co když já nemám úspory, přátelé? Co když já mám dluhy? Tak pojďme se ptou na dluhy. Tak náš, takže ještě jednou tady, abychom to dokončili, když má Josef všech úspory, tak si přeje co nejsilnější korunu vůči euru, jo? Tak, no a teď pojďme na opačný případ. Josef Švejk nemá úspory, ale naopak má dluhy. To znamená, on má dluh ve výši 1 milion kaček, no, hypotéku třeba. No tak teď ovšem tu hypotéku v korunách musíme přeměnit na eurovou hypotéku. No koruna končí, ne? Vstupujeme do eurozóny. Tak zase, když by ten kurz koruna euro byl 25 korun za euro, tak hypotéka Josefa Švejka, jeho dluh je 40 tisíc euro. No, OK. Když by ta koruna oslabila, tak dluh Josefa Švejka je jenom 35 tisíc euro tedy. No, to znamená vlastně, to je ten Josef Švejk rád. Kdyby náhodou ale ta koruna byla silná, tak ten jeho dluh bude 43 tisíc euro. No. To znamená, když dlužíte, tak si zase naopak přejete, aby ten přepočítávací kurz byl co nejslabší. Protože čím slabší bude, tím menší bude můj dluh. No zkusme si to teď jenom představit zase virtuálně. Kdyby ten přepočítávací kurz byl 1:1, no tak já, když jsem měl dluh 1 000 000 korun, s tím se dá žít, tak teď budu mít 1 000 000 euro. 1 000 000 euro dluhu, to je konec sláva. No, no nemáte šanci splatit. Ne? No. To znamená vlastně zase, hledajte, není úplně pravda, že je výhodné vstupovat do eurozóny se silnou korunou. No výhodné to je pro toho, kdo má úspory, to jo. Ale pro toho, kdo má naopak dluhy, je to velmi nevýhodné. Jo? Ten si zase naopak musí přát, aby ten kurz byl celou slabší. Jo? A teď se můžeme bavit, zeptejte se doma, jo? Jestli vaši rodiče mají, jestli mají vklady, nebo jestli mají dluhy. Jo? Můžeme se podívat na to, kolik Čechů má ty vklady a kolik Čechů má ty dluhy. Jo? To jsou ty Češi, co mají ty hypotéky. Jo? A není milionová ta hypotéka, ty dluhy jsou více milionové třeba. Jo? Tak ono to není úplně tak jednoduchý, jako s tím přepočítávacím kurzem, že bychom to tak jako mohli všechno rovnou takhle zhodit, že ať je koruna co nejsilnější, mám jako po problémech tedy, jo? Tak tady už to bude velmi krátké, přátelé. Tady už to bude velmi krátké. Zase řada odpůrců říká, no, prostě je lepší, když máme tu korunu, ať to všechno vychází v těch kačkách. Já už jsem vám tady promítl, že to není úplně dobře, že my nevíme, jako, jaká je moje mzda vlastně, jaké jsou ceny, to znamená, ta koruna sebou přináší to, čemu říkáme netransparentnost mezd a cen. Ale pojďme se jako mrknout, ještě někdo třeba, ti odpůrci, možná někdo z vás, občas jako vždycky slyším, jak oni říkají, no ale když jako budeme mít euro, tak už se nemůžeme přiblížit k tomu Německu. Dokávat máme tu korunu, tak přes reální kurz jako můžeme k tomu Německu snáze konvergovat, můžeme se snáze přibližovat. S tou korunou to úplně tak nebude. No. Třeba Vladimír Dlouhý, jo, prezident hospodářské komory, to jako říká, dokud máme tu korunu, tak to přibližování je snažší než s tím eurem. Tam to jako zafixujete a máte smůlu. Jo. Tak hlejte, to je totiž úplně to samé. Co to je vlastně euro, co to je koruna? To je jenom nějaké měřítko. Měřítko nějaké ekonomické aktivity. Jo? Buď tu ekonomickou aktivitu vyjádřit v korunách, nebo v eurech, nebo v librách, nebo v dolarech, to je jenom měřítko, nic víc. No. A to je přeci úplně to samé, jako když měříte teplotu, ne? Co tady vidíte na tom teploměru? Celsius versus Fahrenheit, že jo? No to je to samé, jako kdybych řekl, hejte, u nás teplotu měříme v Celsích a nedej bože, kdybychom přešli na měření teploty ve stupni Fahrenheita, jo? Protože to už si nepřitupí. V Celsích to jde, jo, je 20 stupňů, otočím radiátor, přitopím si na 30, jo. A když budu to mít ve Fahrenheitu, je mi zima, nepřitopím si. No to je přeci nesmysl, jo. I tě úplně jedno, jestli teplotu vyjadřujete v Celsích, nebo jestli vyjadřujete ve stupňu Fahrenheita, to je jenom věc zvyku, že jo. Prostě pro nás Evropany, já když jsou ty detektivky americké, je tam v těch Fahrenheitech, tak já vždycky říkám, ježišmarja, tak to tomu hrdinovi bylo zima nebo teplo, a protože to nevím si to přepočítat, jo. Asi ten Američan, když se zase evropské detektivky, a tam je napsáno, že místnosti bylo 15, tak on taky neví, jo, jak vlastně na to bylo. To je jenom měřítko, nic víc to není v podstatě, jo. Takže tady mám teploměr, hlejte, kde vyjadřuju buď v korunách nebo v eurech, jo. Nebo jiný příměr, prosím vás, jo, tak se vážím. Čem se vážíme my?
No v kilech ne, tak já hlíte, já když stoupnu na váhu, tak mám 90, no, kilogramů teda, no. A teď jako, kdyby mi někdo řekl, no nedej bože, kdybychom se snad měli vážit v těch librách, ne, tak to už nezhubnu. Když to, když se jako měřím v librách, tak to nezhubnu, to jsem něco zafixoval. Úplně stejné je to v korunách a v eurech, jo. Jestli se přibližujeme k německé ekonomice v korunách, tak se k ní budeme přibližovat i v těch eurech, jo. A to já. No tak, jak jsme si ukázali, že kdybychom v tuto chvíli vstoupili do eurozóny, tak dejme to vůbec zdát, ten Němec má 3000 euro a my dejme tomu 1000 euro. Jsme na třetině. Ale tak, jak ta naše ekonomika, jestliže poroste rychleji než ta německá, tak letos ještě mám 1000 euro. Jo? A teď za předpokladu, že by se německá mzda neměnila, a jenom aby se to hezky počítalo, tak třeba příští rok už budu mít mzdu 1100 euro. A ten další rok už budu mít mzdu 1200 euro. A ten další rok 13, 14, 15. A už nejsem na třetině německých mest, už jsem na polovině. Na čem tedy ale záleží? No záleží na tom, jestli se k té německé ekonomice budeme přibližovat, nebo nebudeme. A to euro, ještě jednou, to je jenom měřítko prostě nás. Nic víc, jo? Nic víc. To znamená, euro samo o sobě nás nemůže spasit. A to říkám já jako zástance eura, já vlastně říkám, euro není zázrak. To není zázrak, že když přejdeme na euro, vstoupíme do ráje. Ne. To euro má své výhody. Ještě jednou, jaké má výhody? Má výhody, že nemůžete dělat ty lumpárny, promiňte mi ten výraz, ve smyslu oslabování národní měny. To znamená, ono vás to vlastně nutí, abyste na sobě pracovali. To je jako já svým studentům vždycky říkám, hlejte, studium na vysoké škole je takové pohodové, jo? Když je normální období, když jsou přednášky a cvíčka, tak to je jako na pohodu, ne? Nemusím se ani učit, žiju si ten studentský život, mejdany, hospoda, holky, chlast s prominutím, když to takhle nazveme, ne? A je to jako na pohodu, jo? Akorát mi tu pohodu trošku kazí, že dříve či později přijde zkouškové období, že jo? Přijdou ty zápočty, ty zkoušky a to je obrovský stres, jo? Vy jste ještě tím neprošli, já jsem těch zkoušek dělal 100 na vysoké škole, jo? A opravdu to je velký stres a dovolím si dokonce říct, že každá zkouška vám trošičku ukrajuje život v podstatě, jo? Nevím, jestli jedna zkouška je týden nebo měsíc, nevím, ale ukrajuje vám život, ne? Přátelé, nebylo by to vlastně na pohodu, kdyby jsme zrušili ty zápočty a ty zkoušky, já bych byl pro, no, že tady hlasovat, ne? Vy jste maturantí, nebo jste asi maturantí, ne? Nebo už ne? Už máte? Příští rok, až příští rok, tak víte co? Zrušme maturitu, ne? To je taky stres, ne? Není to na pohodu studovat na té střední škole bez zkoušení, jo? Nebude to tak, že vlastně, když nás nebudou zkoušet ty profesoři, nebudou nás vystavovat tomu stresu, že já se teď budu učit s radostí a s láskou, ne? Jo, tu angličtinu pojedu a němčinu a fráninu, vlastně, když tam nejsou ty zkoušky, ne? Je to všechno jako na pohodu. No, jenomže jak to dopadne ve skutečnosti, když nebudou zkoušky, nebudu nic umět vlastně, že jo? No, prostě musím mít ty zkoušky, abych ze sebe vyštíval maximum, no? A přesně tak je to s těma kompetitivníma devalvacema prostě, jo? Když si můžete ulevit, tak si prostě ulevíte, jo? A to je vždycky špatně. Když máte to euro, ulevit si nemůžete a musíte si fakt vyhnout rukáv. Jestli chcete být lepší, tak musíte opravdu něco dělat s tou reálnou ekonomikou. Jedna z výhod eura, jo, ještě jednou, že nám neumožňuje vlastně to ožulit, prosím vás, to je důležitá věc. Druhá výhoda, no to jsou ty transakční náklady. My nemusíme dávat žádné dárky našim bankám a našim finančním institucím za směnu koruny na eura a eura na koruny, že jo. Třetí výhoda, transparentnost cen a mez, že jo, další výhoda, jo. Takže vidíte, že to euro má vlastně výhody. No, může mít také nevýhody, samozřejmě, já neříkám, že ne. A teď jde o to, kterých těch výhod a nevýhod bude více. A jdeme snad poslednímu, no. Přátelé, jdeme tomu se trošku prodloužit, ale ne o moc. Jo. Velmi častá nevýhoda. Je teda zmiňovaná nevýhoda. Odpůrci eura, pan prezident Zeman, Andrej Babiš. Euro nepřijímejme, protože přeci my Češi nebudeme platit za ty řeky, že jo, no. Jedna z nejčastějších uváděných nevýhod, ne? Vstoupíme do eurozóny a už platíme za ty řeky. Tak se podívejme, jo? Vidíme, hlejte, dva domy vedle sebe, jo? Husova ulice tedy, kde jsme kdysi měli fakultu, jo? Tak, tady dle krásný barák, to se nás fasáda, nový okna, střecha, že jo? A vedle nus, jo? Nic moc. Takže, tady ten chudák, to jsou ti Slováci, jo? To jsou ti Češi a Slováci, my jsme ti chudší v té Evropské unii. A tady jsou ti bohatší Řekové, jo? Jak to tak rádi ti odpůrci eura říkají. Víte, co se stane?
toho našeho souseda, a tomu říkám dvojdomek, tedy, jo. Já jsem na internetu žádný dvojdomek, protože by je hezky nenašel, tak jsem si musel použít ty domy. Jo. Tak tady vypukne požár, jo. Tak ještě jednou vidíme všichni ve dvojdomku. Jo. Já mám ten hnusný dvojdomek, špatnou fasádu, starý okna, špatná střecha. Jo. Před na ulici mi parkuje vojetej auta. Můj soused v tom dvojdomku, nádherná fasáda, krásná střecha, jo. Bourák na ulici a tak dále. A teď soused odjede na luxusní dovolenou. Jeho polovina dvojdomku je krásná. A nejenom vypukne požár. Co si řekne Čech v první vteřině? Co? Buďme upřímní, v první vteřině. Toho souseda, který je tak štve, jak je bohatý, začalo hlžet. První vteřině se možná zaradujem, že jo? Řekneme si, a už na tebe rošlo, že jo? Ty ti to schoří. A co? To je normální skvělost. Co uděláme v té druhé vteřině? Vezmeme vědro, vědro nám bude. Vezmeme vědro a začneme vědro. Začneme hasit, že jo? Proč? No protože víme jednu věc, prosím vás, až schoří ten dvojdomek toho souseda, pak ten oheň totiž přeskočí k nám, jo? A tomu se říká globalizovaná ekonomika. Prostě když Řekové mají problém, tak velký problém mají taky Němci, protože ti mají ta svá aktiva v tom Řecku. A když mají Němci problém, pak ten problém máme i my jako Češi, protože my jsme zase s těmi Němci spojili. Jo. Prostě všichni dneska v rámci globalizované ekonomiky jsme všichni na jedné lodi a máli problém jeden člen té naší posádky, má problém celá posádka. To je první důvod. A druhý důvod. Prosím vás, zase filozoficky. No tak dobře, tak ti Řekové mají problém. A proč bych jim vlastně neměl pomoct? Jako, položme si filozofickou otázku, proč bych neměl pomáhat někomu, kdo je v problémech? To je jedno, že on momentálně třeba i bohatší než já, ale proč bych neměl pomáhat někomu, kdo je v problémech? Co pak nám Čechům tady nepomáhají západoevropané od té doby, co jsme členy Evropské unie? Kamkoliv se podíváte, vidíte ty projekty EU. Prosím vás, kde se vzaly ty prachy, jako, jo, za které si tady stavíme různé, chtěl jsem říct Čapí hnízda, říkat to nebudu. Kde se vzaly ty prachy? To jsou prachy z Marzu nebo z Venuše? Ne. To jsou peníze západoevropských daňových poplatníků, jo. Z těch zemí, které jsou lépe na tom než my. A ti západoevropané si dobrovolně říkají, OK, my jsme ti bohatší, a podělme se o část našeho bohatství s těmi chudšími. Čechy, Slováky, Maďary, Poláky, Rumuny, Bulhary a tak dále, tak dále. Podělme se s nimi, protože nakonec on je to i náš zájem, aby na té východní Evropě nebyli a střední byli tak chudí a podobně. Jo. To znamená, přátelé, my z jedné strany jako Češi máme nataženou ruku na strukturální fondy Evropské unie, pomáhejte. Ale z druhé strany, když někdo jiný je v problémech, tak sobě říkáme, ne, ne. Nás se to netýká. A radši do té eurozóny nevstupujme, kdybychom náhodou Řekům museli pomoct, tak to ne. A tím bych asi skončil, přátelé, ať taky máte prostor na vaše dotazy. Trvalo to o něco déle, po něco díl snad začali, no tak snad jsem tak, to neřekl. My děkujeme teda za... My děkujeme moc za úžasnou a přínosnou přednášku. Máme teď prostor pro 3 dotazy, takže jestli máte zájem, konvergence skončila. Že by ta ekonomika nerostla tak rychle. A není to na jednu stranu jako pravda z toho důvodu, že když vlastně těm běžným občanům, kteří nejsou ekonomové, jim řeknete, tak přiblížili jsme se k německé mzdě o 2000 korun, tak budou mít ten dobrý pocit, tak když jim řeknete, přiblížili jsme se o 2000 euro, tak budou mít ten pocit, že ta ekonomika tolik neroste a potom budou méně utrácet a potom to bude vést k tomu, že ta ekonomika dobrá tolik neroste. Něco na tom, co říkáte, rozhodně je. Jo? To, co říkáte, psychologicky nemohu říct, že to tak asi úplně třeba nemusí fungovat. Jo? Ale teď jde o to, vlastně, jak měříme naše bohatství. Jo? A tady platí jedna věc. Vy nikdy to bohaté, nebo obvykle, ho neměříte absolutně, ale měříte ho relativně. Vždycky se s někým totiž srovnáváme. Jo? To je jeden z důvodů, proč my Češi jsme takový zakabonění v té Evropě. Jo? My z jedné strany máme tu obrovskou kliku, že jsme vklíněni skutečně do toho bohatého Bavorska a Německa, jo? Geograficky se ptáme na mapu. To je jako naše obrovská vlastně výhoda, ze které čerpáme.
Ale z druhé strany, jako by to bylo naše prokletí, jo? Protože tak, jak to Bavorsko vlastně je ekonomicky skutečně na z nejvyspělejší části Evropy, že jo? A to samé jde tomu to Rakousko, tak my pořád vidíme to zrcadlo, jak jiní jsou na tom lépe a my jsme na tom pořád jako hůř, jo? To je jeden z důvodů, proč my dneska trošku do té Evropské unie kopeme, jo? Protože já to řeknu takto, jo? Tady existují, a my se vrátím znovu ještě k té otázce, jo? Tady existují dle mého názoru dva zásadní důvody, proč jako my jsme v té Evropě tak trošku jako vlaží. Prvním důvodem je to, že v roce 89, my jsme si teď pátek připomínali 17. listopad, jo? Tak vy, kteří jste to nezažili, ale už jste těch filmů viděli dost o sametové revoluci. Proč se jmenuje sametová? No, protože to byla revoluce bez krve vlastně, že jo? Vždyť dokonce v souvislosti se změnou režimu, já jsem, ne, že si nepamatuji, ale nikde jsem to ani nečetl, že by snad nějaká facka v nějaký úspodě jako padla, jo? Že by nějaký ten revolucionář, že by tam profackoval nějakého komunistu. To jsem nikde ani nečetl, jo? To znamená, vlastně nám ta svoboda spadla z hůry. Teď, abyste mě dobře pochopili, já vůbec nevolám po krvi, v žádném případě. Ale zkuste si představit, kdyby ve vašich rodinách, kdyby v každé té české rodině byl jeden nebo dva černé obrázky, jo? Kdybyste tam měli třeba toho dědečka, tam byla černá páska, a pak tam byl ještě třeba bratr maminky a tam taky byla černá páska, teď by vám řekli, jo, tak dědečka zastřelili v roce 89 na Národní třídě a tady bratra mojí babičky zastřelili, já nevím, někde na Příkopech, jo, když byla revoluce, jo, tak ta naše rodina obětovala dva životy, jo. Asi bychom si té svobody jinak vážili, než když nám ta svoboda jaksi spadla do klína, to je první věc. A druhá věc, jsem přesvědčen o tom, že 90% lidí, co tam takhle těma klíčema na Václaváku zvonilo konec komunismu, tak ti lidé nezvonili proto, že chtěli vyznávat západní hodnoty ve smyslu demokracie, jo, a tak dále. Oni chtěli hlavně vyznávat životní úroveň toho západu. Jo. A to, přiznejme si, vlastně se nám nepodařilo. Jo. Po těch 28 letech my jsme opravdu zhruba na třetině, ale takhle, kdybychom to vzali reálně ještě ve smyslu jiných cen a mest, tak jsme zhruba jako na půlce té životní úrovně toho Německa, jo, 30 let a pořád ty Němci jsou před námi a pořád rostou a my jako pořád dohraňujeme a nevidíme pořád ještě, že už jsme je dohnali, jo, to znamená, ono to vlastně přináší jakoby tyto aspekty, ale lidé hodnotí relativně právě, nikoliv absolutně. My kdybychom měli hodnotit absolutně naši životní úroveň, tak bychom měli být nejšťastnějšími lidmi na planetě. Protože zase, vy jste se v tom nenarodili, ale já si pamatuju, jaká byla životní úroveň v době totality. No. A že dneska je nesrovnatelně jiná. No. Že jsme někde úplně jinde, takže kdybychom si to hodnotili, absolutně, musíme být obrovsky spokojení. A proč jsme zahrnění? No, protože to hodnotíme relativně. My se srovnáváme s tou západní Evropou a tam vidíme, že to ještě bude trvat vlastně několik generací, než ji doženeme, jestli ji vůbec doženeme v podstatě. Jo. To znamená, ono to vlastně nevadí, jo? To euro vám to obnaží prostě, jo? Vy to vidíte, jak na tom ve skutečnosti jste. To znamená, v tuto chvíli, když tu mzdu bereme v korunách a průměr nám za tuto chvíli hruba je 30 tisíc, my vlastně nevíme, jak na tom jsme, jo? To znamená, ten běžný vodič nevytváří ten tlak na politiky, aby politici něco dělali s reálnou ekonomikou, protože, jak říkám, my to nevíme, no tak beru 30 tisíc, a teď jsem teda jako, vím, že nejsem na tom jako v Německu, ale jsem na půlce, nebo na té třetině, nebo už jsem na 60%, nebo na 70%, já to nevím, to euro vám to obnaží prostě, jo. To vás svítne do náma prostě, a vy to vidíte jasně, jo. A já jasně vidím prostě, že ten Němec bere 3000 euro, anebo ten Slovák to jasně vidí, že on bere 900 euro, jo, než to ten Rakušan, podobně jako Němec, 3000. A ten Slován nechce brát ty věce, on chce brát taky ty 3000. A proto na ty politiky klade jiný nároky, než kdyby ty Slováci měli korunu a neví úplně přesně, jak na tom jsou. Jo? Tak snad jsem vám takto odpověděl. Jo? To znamená, ono to je v těch korunách, ono to tak jenom známlivý. No tak zase upřímně řečeno, hrejte, dohonili jsme o něco ty Němce, když ještě dejme tomu třeba před 2 lety ta průměrná vzdala 25 tisíc a teď je 30. Na první pohled to vypadá, že jsem o 5000 bohatší, jo, jsem průměrný Čech. No jo, ale vy dobře víte, že sice rostly mzdy, ale současně rostly i ceny, že jo? A že jsem vlastně na tom stejně, ne? Teď zase dostanou přidáno důchodci, dostanou přidáno 500. A co vždycky říkají důchodci?
No dostal jsem 500, ale se na tom ještě hůř, dali ty jako 500, ale kolik platím za máslo, ne? Líbená ty kauza jako, jo? To znamená, prostě, euro vám to zobnaží. A už bych se opakoval tedy, jo? Takže existence eura vlastně nám ukazuje, jak na tom skutečně jsme. A když víme, jak na tom skutečně jsme, pak na politiky vytváří jediný tlak, než když je to zamlžený. Jo. Proto právě té české politické reprezentaci vyhovuje ta koruna, přátelé. Protože my jako Češi jsme, promiňte mi ten výraz, jako stádo. Toto v podstatě. No. Tak jsme jako spokojení, že jo? A volíme podle toho, jak volíme. Do toho nechci zabíhat. Tak snad jsem řekl, to, co jste chtěl. Vynikající díky, všichni jak dále, všichni jde dotaz. Dobrý den, pane inženýře. Co si myslíte, jaký vliv bude mít přijetí eura na export českých firm? Jsem si představil malou českou firmu, která převážně exportuje a nebyl s tím dobře. Jeden z potazů je, určitě bude transparentnější kalkulace, bude snadnější počet cen, ale předpokládáme, ať je to dříve nebo později, česká koruna bude posilovat k přijetí toho eura, předpokládám. Ať už posílí víc nebo méně, jaký to bude mít vliv na to, že vstupně do eurozóny, na toho exportéra českého? Jo, děkuji pěkně. No, bude to mít vliv samozřejmě. A bude to mít velký vliv, jo? Co jsme si říkali? Jakmile ta koruna, to jsem tady ukazoval na tom první obrázku, že? Jakmile ta koruna posiluje, tak pro ty exportéry to vlastně není dobrá zpráva, že jo? Ještě jednou, ten pivovar prodával za euro prodává to pivo, jo? Když ta koruna byla 28 korun, za euro on dostal 28 kaček. V tuto chvíli už dostává jenom 25,50, že jo? A za rok možná už bude dostávat jenom třeba těch 24, a pak 23 a 22. To znamená vlastně příjmy těch exportérů se snižují, logicky. Tak jak koruna posiluje, tak se snižují příjmy, jo? No a co ale teda v tom případě musí dělat ten exportér, aby vlastně udržel své zisky, aby udržel své pozice? No musí. Když se mu snižují příjmy, musí se mu snižovat náklady vlastně, že jo? Jo? To znamená vlastně to euro, nebo posilující koruna, jak to vezmeme, čemu vás nutí? Abyste jako exportér prostě snižoval náklady, vytváří to ten tlak na ty náklady, jo? Protože když budeme mít to euro, my už si nemůžeme tu korunu oslabit, my už ji nemáme, jo? Teď už to ten exportér, on už to teď ví prostě, jo? Už jako nebude to jinak, už ta koruna není, že jo, jo? A on ví, ten prazdroj to ví, že jedinou cestou, jak udržet si ty zisky, je cesta snižování nákladů, hledání nových odbytišť, nových receptů třeba, že jo, jo? Nebo lepších výrobků prostě, jo? Abych prorazil lepší kvalitu, jo? Protože zase, upřímně řečeno, tak si vezmeme jiného exportéra, toho největšího, Autoškodu Mladou Boleslav, že jo? Té Boleslavi to taky vyhovovalo, když ta Česká národní banka oslabila tu korunu, tak to se to najednou prodává v Německu a v Rakousku a ve Velké Británii, že a tak dále. Najednou je prostě ta Autoškoda na tom dobře. A teď přijme euro a samozřejmě má velký problém ten exportér. Už nemůžeme devalvovat, není to možné. Tak co zbývá? No musíme snižovat náklady, přemýšlet prostě o jiných postupech výrobních, o lepších technologiích a tak dále, takže velký tlak prostě na snižování nákladů. A chceme-li, aby rostly příjmy, tak se musíme z druhé strany pak naučit vyrábět ještě lepší auta, než vyrábíme, jo? Ta oktávka není špatná, nebo ten super, ale upřímně řečeno, no není to Mercedes ani Audi, že jo? Jo? To znamená, když máme tu to euro, tak v tom případě je tady tlak, aby jsme vyráběli ty Audiny a dělali ty Mercedesy. Prostě to je to, o čem jsem mluvil, jo? Že to euro vlastně, to je jako ty zkoušky. Jo? Prostě zrušení zkoušek je sice fajn, ale vysvětlíme, že nikdo nic neumí. Protože zmizel ten Damoklův meč. Jo? To euro je to ten Damoklův meč. Prostě už to nejde tak jednoduše. Jo? Takže jasně, ze začátku velké problémy. Protože si ty exportéři najednou musí zvyknout, že tady prostě už ta možnost není, jo? Takže krátkodobě určitě problémy, ale dlouhodobě to té ekonomice prospěje prostě, jo? Protože se začne hrát fér. Tak asi takto, krátkodobě problém, dlouhodobě dobře. A nebo ten exportér není schopen se přizpůsobit, samozřejmě, v tom případě má smůlu. A to euro to jenom odhalilo v podstatě zase, jo? Tak jestli jsem vám takto odpověděl. Vynikající, moc děkuji za zajímavou otázku. Já se omlouvám, ale bohužel z časových důvodů už to musíme ukončit. Já moc děkuji panu inženýrovi za jeho účast na našem studentském vzdělávacím projektu. Já si myslím, že se to zaslouží určitě velký potlesk.